Takže dobrý den, dneska si třeba zahrajem jednu hru. Dáme si třeba Slap King. Jo, klidně, počkejte, že nahrává se to. Nahrává, super. No, takže teď se bude hrát taková fackovaná, takže bum. Facku spadl na zem, jako opice. Bum. No, jsem dala velkou. Nevím, že ho porazím. Do bordele. Ale za to se mi měl říkat. $20. Takže to chtěl zase říct. No, já už vím, jak ho porazím. KFC kyblík do české zemi jen za 279 korun. Takže já šel životy a dáme si Nemůžu tady. prát v takhle špinavé pračce. Podívejte, ta špína se bude usazovat pořád znovu po několika praních. Přidávejte do každého. Tak se dívejte, jak to bude fakt hustý. Boom. Třeba tak obří facku. Takže jsem nevydržel. A takže v klidu porazím. Já bych to dělal 3 hodiny. Yes, to musím hlídat. Ale nevím, jak dlouho točí. Co to je? Security brief. To chci. Počkejte lidi, počkejte. Počkejte, za chvilku se té hry dostaneme. No nechci dělat. Ježiš, to jsou pryč. No běž pryč. No. To je nějakému Michaelovi Jasonovi, nebo kdo to je. Boom. Ale ten možná bude taky dost těžký. Facku, že 625 minut stalo. Doufám, že mě nezabije. Plus. Yes, bro. Tak ho zabiju. Nic. Boom. Ten byl easy. Ale nemám ho nahrával. A to není víc než 10 minut. Super. Ne. Potřebuji žádnou drive, nebo co to je. No, ono si to nějak stáhnu. Dáme si síru. Já se ho porazím. Bum. Ten je tlustej. Tlustou v růžovém. Teď ho asi nezabiju. No, jsem měl 155. Není nezabije. Že? No. Ten tančák Dominik. To zase. Jo. Je tady si můžu dát asi nějaký skin. Nemůžu prát v takhle špinavé pračce. No, Podívejte, tak to ta špína se bude počkáte usazovat chvíli. pořád znovu po Myslím si to několika praních. přeskočte. Přidávejte do každého praní Kalgon To 4 v bude 1. zapínat. Zabráníte tak hromadění nečistot, pračka zůstane čistá a Kubovo oblečení taky. Pro vaši pračku váš Kalgon. Bum. What the? Dík zabiják. 812, 808. Já. Ten mi může dát malou fack. No a je po mně.
ten vypadá. Ale ho nejde zabít, prostě to nejde. Já nevím, jak dlouho. Nahrávám. Zase. Co? To mám dělat, že dostanu stromek, to nevím. No, mám pet. Nevím. Si takový stofálně usral. Dabidi. Mám si radši životy už. Bum. Ukaž. Teď mě nemusí zabít. Jezus, to je 12 největší. What? Tak vyskočil. Kamu, prostě mě tak nezabíješ. Ne. Yes. 3 životy mi zůstaly. Tak bum. Easy. Jsem amatérském. Jsem 6. Postupně půjdu nahoru. Kamu to vypadá dobře? Kamu to stáhnu. Taran. Ukaž. Jupi. No, fail, jen jinak. Proč ne, že fail? Fail. Ne, je to dobré. Kinka. Yes. 800, přesně. Ten si dobře natočil. To Nikolo toč. Ale mě hlavně nezabije. Nebo bum. Ten bych ale neměl zabít, podle mě. No. Jak 2 minuty? Tohle dělám 2 minuty, takže... What the hell? Co? Ježiši. Kaštolko. No, já už nemůžu se nechci stahovat. Stupid People. Pím. 807. 35. To není těžký. Doufám, že mi nezabije nikdo. Kam plus. Peace. Taran. Teď hore jsem hrál. Strašná blbost. Taran. Kamu, jak tady toho zabiju, tak už to vypínám. Ale se mu dát malou facku. Ale se mu dát větší. Oh my god. Teď mě určitě zabije. Ježiš, na 100%. Lidi. Papaj.